Ahoj, opět se vám hlásí Dr. Zec s novou sérií ze hry Stellaris. U příležitosti nového DLC a hlavně také nového patche. Tady vidíte 2-2 Leguin. A DLC se jmenuje Megacorp. Si dáme dohromady tedy novou sérii, nový Let's Play. A Megacorp DLC přináší zásadní změny. Jedny z nejzásadnějších změn asi, který kdy ve Stellaris byly, možná i budou, nevím, těžko říct. Oni dost teďka v poslední době, když už vezmeme třeba potaz Apokalyps, tak tu hru mění jako od základů úplně. A samozřejmě komu se to třeba nelíbí, ale myslím si, že to je docela chytrý v rámci té strategie Paradoxu a těch jejich DLC, nebo ty jejich DLC politiky, kdy vychází furt ke každým jejich hrám miliony DLCček, tak než aby to jenom jakoby přidávalo ten obsah a rozšiřovalo tu hru, jako třeba v jiných těch jejich strategiích, Europa Universalis a Crusader Kings, tak tu hru i mění úplně jako od základu, což třeba je asi lepší, protože zrovna u zmiňovaného Crusader Kings vím, že se setkali s tím, že prostě už v nějaký fázi pomalu ani nevěděli, co všechno v té hře vlastně je a jak co se vším bude nějakým způsobem koexistovat a spolupracovat a fungovat a tak dále. Takže to, že vlastně pak vezmou nějakou část hry a totálně ji překopají, je docela zajímavý, ale i z hlediska toho, že částečně tak získáváte úplně novou hru a musíte se jí tak nějak jako trochu učit i znova. A pojďme se podívat na novou hru. Tím teda bohužel vzhledem tomu, že vyšel takhle DLC a nový patch skončila předchozí série za Human Stellar Republic, který máme lidičky naše, a z DLC Apokalyps bohužel jsme to jako úplně nedohráli, respektive byli jsme dohráni Yondaranama, ty jsou někde tady, Kingdom of Yondarim. A ty byly to Fallen Empire, který nás dost zmasakrovali. Jeden z vás, Matěj, myslím, že to byl v komentářích na YouTube pak u jednoho dílu, má docela dobrou připomínku ohledně taktiky boje proti tomu Fallen Empire. Bohužel já si myslím, že jsem byl tak zaostalej vojensky a technologicky, že bych... A navíc on měl takový množství flotil a tak velký a měl je i na svém území, že bych stejně se tam asi úplně nedostal. Ale to je taktika, kterou se vydat proti Fallen Empire. Útočit na jejich domovské zóny, domovské soustavy a ne se s nima setkávat někde v bitvách. My tady máme ale předpřipravenou novou rasu, novou frakci, nový národ. A vzhledem tomu, že máme DLC Megacorp, tak budeme hrát za Megacorp a konkrétně za Mega Church, tedy Mega Církev. Ano, budeme nábožensky založená frakce, záloženský, založená rasa, Zidariánská církev. A jsme takovýhle hezký mimozemštění. Náš vůdce, duchovní vůdce Bagugi, planeta Zedia. A podíváme se tady v rychlosti na tuhle tu frakci, co jsem tady vytvořil, na tuhle rasu. Na traity. Tak, traity jsme tak jako pomalu se rodíme, takže máme o 10% nižší růst populace. To si myslím, že je... Já jsem potřeboval něco, abych si přidal nějaký ty traity, ty body, a tohle se to vypadalo docela jako dobře. Já jsem se to snažil vybírat... Prvé jsem myslel, že budu vybírat v rámci toho, co samozřejmě jakoby to dává, jo, abych vybral to nejlepší třeba, protože už tak nějak vím lehce po 125 hodinách, co a jak. I když Megacorp fakt nevím, protože tady takových nových věcí, jako třeba že jo, jobs a takovéhle věci, ale to si ukážeme. Že zrovna ten pomalý růst se mi zdá jako takový
dobrý, úplně ne do začátku, ale vzhledem tomu, že chci se hrát za Megacorp a ty nemají tak velký území, tak je to docela v pohodě. Navíc jsem si pak řekl, OK, budu to dělat jinak, uděláme to tak, že budu vybírat tyhle si traity a civiky pak podle toho, co by měla takovýhle kult náboženský. Takže máme takovouhle menší růst populace. To je jakoby, co se nám rodí, ale my budeme získávat populaci třeba jiným způsobem, že ho budeme nabírat nové kultisty, nové příznivce našeho skvělého zedarianského náboženství, anebo zedismu. Máme Ingenious, takže máme plus 15 energy kredity s prací. Já tak nějak jako tuším, že energy kredity, nebo jsem koukal na různý ty devblogy a tohle, tak energy kredity budou, no vždycky byly, ale ještě víc budou zásadní surovinou. Jsme tradiční, tak to tak bývá u těch náboženských kultů, takže získáváme plus 10% unity. A communal, což je pop housing usage minus 10%, takže členové tohoto druhu jsou vysoce nějaký společenští, tak jsou celkem zvyklí žít v blízkosti ostatních. Jo? Takový ty typický sekty náboženský, kdy prostě nežijou každý ve svém baráku, domě nebo něčem takovým, ale žijou ve společenské místnosti, která má 20 palant a tam všichni jsou nasáčkovaný, tak něco podobného. Máme normální tady Continental, možná tropický svět dáme, Continental Z. Necháme Continental, mně se docela líbí. Planeta Zedia, hvězda je Z a dáme náhodný solární systém nebo hvězdný systém. Města dáme normálně to, co mají ty muluskoidi. A tohle je nejzásadnější teďka, asi největší změny, největší novinky, které tady jsou. Přibyla ke všem ostatním jako demokracie, oligarchie a tak dále, korporátní autorita. Plus 20% administrativní maximum, kapacita nebo něco takového. Ať už je to teda cokoliv, tak je to asi fajn. Spousta fakt věcí, nevím, co ještě dělá. Takže to se budeme tak nějak dozvídat postupně, jak budeme hrát, protože jediné, co bylo dostupné, byly takový ty vývojářský blogy, ty devblogy a různě nějaký ty představovací videa, nebo takový ty multiplayerový devkleše, že vývojáři hráli proti sobě a to tam se toho člověk jako asi jako něco naučil, ale já na to nemám často sledovat, takže bohužel půjdeme na slepo jako vždycky. Plus 50% Empire Size Penalty, takže máme, půjdeme prostě menší. Tohle se mi strašně líbilo v tom jednom devblogu, proto jsem si to vybral. Líbilo se mi tohle, je to zajímavý způsob Criminal Heritage, ale podívám se prvé ještě na ten Gospel of the Masses, což máme my. Takže tahle megakorporace tak nějak jako přijímá zajímavou směs komerčních a spirituálních hodnot, ve kterých vlastně umisťuje nějakého toho ministra a korporátního nějakého důstojníka nebo dohromady a do jedné role, takže prostě ten náš jako vůdce. Myslím, že oni mají volby každých 20 let se vládne. Já jsem myslel, že by to mohlo udělat nakombinovat jako imperiál, ale nejde, bohužel. Já jsem chtěl mít jako neomezenýho vládce v té sekty, že jo, to dávalo smysl, ale bohužel. Tak a pak druhý civik, já jsem úplně nevěděl, co vybrat, protože nic mi tady nepřišlo takový jako náboženský, fanatický, takový, jako který by k tomu jako sedělo tím nadpisem, tím popisem úplně, jako docela. A pak jsem nakonec vybral brand, jsem dostal brand royalty? Jo, brand loyalty z důvodu toho Unity, že třeba teda jako tady z důvodu herní stránky, že prostě budeme na Unity víc zaměřený, protože my tady máme plus 20%, tady máme plus 15%, takže pojedeme hodně Unity, tady máme nějaký influence a to je docela dobrý. A tohle jsou nám teda spirituální populace, dávají další obchodní hodnoty, ať už je to cokoliv, na všech planetách, jo, přidali obchod vesmírně mimochodem, všechno si ukážeme. A branch offices, což jsou jakoby kanceláře, který můžete vytvářet na ostatních planetách, u ostatních ras, což je strašně zajímavá nová mechanika. A můžeme postavit chrám prosperity,
což je nějaká korporátní budova a atrakce těch spirituálních vyhlášek je plus 50%. Takže snad budou naši obyvatelé z toho nadšení, že jsme tak nábožensky založení. A tohle je Fossil Great Sense of... naše vnitřní základna fanouškovská jakoby toho našeho produktu, teda asi ty víry tady konkrétně, jsou loajální vůči tomu a máme teda, jo a tohle docela sedí, máme chytlavé korporátní slogany, že jo, které dokáže zopakovat téměř každý, tak, nebo recitovat, takže to je docela příznačný. Mně se líbila tohle Criminal Heritage, což je v podstatě, že ta vaše megakorporace má nějaký kriminální kořeny, a z nějaký kriminální organizace se vybudovali do té megakorporace, ale furt můžete využívat jakýsi praktiky toho kriminálníka. Takže z toho vyplývají určitý vaše výhody, ale na to se teďka asi úplně nebudeme zaměřovat, protože to bychom dělali jenom tohle. Tak, to jsme si vybrali tady, jdeme rychle dál. Tady jsou hlasy, přidali 3 nový hlasy pro komentátora ve hře, pro ty hlášky, že jo? Přidali... Ruthless Conglomerate, docela dobrý. Slick Corporation, to je něco jak vaše klasická Appleovská, nějaký Appleovský hlášky. Super. A tohle je takový komunistický. Jo. Prostě dělníci galaxie, spojte se. A mně se strašně, já jsem prvě myslel, jako, že si dáme spiritualitistu, když už jsme teda ty nábožensky založený, ale ten hlas je nic moc. A strašně se mi líbí autoritarian. Výborný. Takže Zedarianská církev, ano název, tady máme náš znak. Paráda, mulskoidní lodě, já úplně nevím, jestli se mi někdy měl, asi se mi neměl, takže se na ně podíváme, je docela fajn. Tohle je náš vůdce, Bagugi a Hallowed Comptroller. Já bych mu nedával asi úplně halout. Dáme mu Saint, svatý Bagugi. Naši vůdcové budou svatí. Jasný. Tak, dobrý. To je Mega Church. Done. Jdeme vytvořit hru. Medium, Ring, Spiral, Elliptical. Mně prostě vyhovuje ten Ring. Za to nemůžu. A upřímně, dá se to vypnout? Dá se to vypnout. Já nechci Fallen Empires. Ono je docela fajn, ta mechanika, ale já si tak nějak jako chci hrát ty... Ono se dá vypnout i ty Marauder Empires. Ono je to takový, jakože... Vám to přidává takový, řekněme, cíl do té hry. Jo? Protože víte, že zhruba v téhle části, v tom roce asi, na vás zautočí Mongolové, tyhle ty Marauders. Pak je porazíte, pak zase nějakou dobu fungujete, existujete, rozšiřujete se, vyvíjíte se a pak zase v nějakou dobu na vás zautočí nějaký to Fallen Empire. Jsou to prostě nějaký ty body, ke kterým směřujete, vy víte, že k ním směřujete a musíte se tomu jakoby nějak podvolit, přizpůsobit nebo něco v tom smyslu, abyste byli schopni jako jít dál, že jo, a překonat tuhle překážku. A mně se to úplně nelíbí a teď přemýšlím, že bych zrušil i ty Marauder Empires. Ale možná je tam nechám, jedno tam nechám, zase nemusíme mít dvě. A jo, co je tohle z toho, randomize, vy to můžete, A hlavně to bude můj první úplně, moje první hra za megakorporaci, takže určitě to nebude ideální a na ty Fallen Empires asi by to chtělo takový. Jasně no, a to je ono, přesně, to je ten midgame, endgame a victory year. Oh, victory year, ok. Difficulty captain. Kadet je nejnižší, ensign, počkej, 2, 3, 4, 5, 6, takže mají 6, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 3 nebo 4, Commodore. Tady nepíšou vůbec. Cháme to na kapitánovi asi, nebo komodora. Tady nepíšou jako co to ovlivňuje, co to neovlivňuje. Nechám to na kapitánovi. Scaling difficulty.
To je zajímavá mechanika. Ta obtížnost se bude přizpůsobovat naší hře, což je asi docela dobrý. Clusters, random, clusters, dáme clusters. Advanced Neighbors off, Hyperplane Density 1.1.1, necháme Iron Man off. A jasně, dva garantovaný obyvatelný světy. OK. Jo, počkej, oni to píšou tady. Aha, já jsem idiot. Dobře. Já si myslím, že to budu psát tady na tom, oni to píšou tady na tom. Pojďme si to projít tady, difficulty. Jo, Captain. The AI gets slightly bonuses to its economy, research and naval capacity. Ah, takže mají už bonusy na kapitánovi. Tak to byl. The AI gets moderate bonuses. Okay. Necháme to na kapitánovi asi. My stejně budeme objevovat, jak říkám, překopalit komplet mechaniku Stellaris, vůbec ekonomiku a tyhle věci. Takže takhle to necháme. Jasně, nebudeme mít achievementy, protože nemáme zapnutý Iron Man mod. A co dělá ještě tohle to scaling difficulty? When this is enabled, any AI bonuses from the difficulty settings scale up over time, starting at zero and reaching maximum at the endgame. Oh, ok, nope, off, děkuji. Victory year, the controls at which year the game will end with the highest scoring empire. Tam se stejně nedostaneme, takže to je v pořádku. Ok, jdeme hrát. Play. Začneme novou hru. A to je takový, tohle video takový asi úvodní. Projdeme si obrazovku, co tam je novýho, protože je nová. To uživatelský prostředí, to UI, user interface je novej. Už teďka to vidíte. Trošku jako novej. A projdeme si to, aby jsme věděli, co a jak. Tady ten text asi úplně nebudeme překládat. Možná zbytečný. Tady trávit 5 minut a lámanou češtinou to překládat. Nebo spíš zlámaný angličtiny. Nebo prostě lámaný překlad. Blablabla. Commercial mass media together built empire succeeded. Jasně, prostě jsme megachurch. Zedarian church. Jo, to je stejně její úvod, vyvinuli jsme první svý hyperpohony, jasně, začínáme. Tak, výborně, kde se nacházíme? Tady se nacházíme. Změnili ikonky prostě pro minerály, jo. Máme suroviny tady, takže panely dva, horní změněný, tenhle sen je přidaný, takovej, docela dobrý. Když klikneme, tak se to... Ne, to má samo, takový vteřinovej cooldown na to, že se to zasune. Okay. Energy kredity, minerály, jídlo. Pak zde máme. Oni totiž vzali ty special suroviny a přidali je. Mám některý tady. Alloys. Oni je přidali jako alloys. Myslím, že jako slitiny nebo co to je. Consumer goods, spotřebitelské zboží teda. Tady zde máme, což hrálo už roli minule, ale nebylo to tak jako zásadní. Tady máme ty slitiny. Tady máme Influence, tady máme Unity a tady máme Výzkum, který teda dali pod jedno. Plus 55, ok. Tady jsou ty vzácný materiály, nebo ty suroviny. Tady máme velikost našeho impéria. Tady máme, že vlastníme jeden hvězdný systém a máme jeden kolonizovaný. Tady máme planetu. Tady máme populaci, tady máme ty hvězdní základny a tady máme naval capacity samozřejmě. Tak, no a tady se nachází to, co bylo tady nahoře, že jo, kontakty, situation log, market. Market je novej, planets and sectors, expansion planet, policies, edicts, tradition, ship designer, fleet manager, technology, factions, claims, species and leaders. Pojďme se podívat na market, bude tady něco, tohle trh, prosím pěkně, můžete prodávat, kupovat a ta cena to, na tom trhu se mění podle toho samozřejmě, jak kdo nakupuje, jak často, jak moc a za jakou cenu, takže je to docela zajímavý. Myslím si, že tenhle patch, nebo tenhle patch a tohle DLCčko docela dost zlepšilo nebo ještě vylepšilo a zdokonalilo multiplayer mezi lidma. S tímhle DLCčkem si myslím, že multiplayer u lidí bude daleko zábavnější než doteď. Protože je tam spousta zajímavých mechanik. Je tady i ten trh s otrokama. Takže můžete prodávat i otroky. Tam myslím si, že jde vytvořit otrokářská megakorporace nebo něco v tom smyslu a vyloženě můžete fakt být otrokáři. Teďka úplně přesně si tady můžete vytvářet různý ty říše a impéria podle
podle toho, co chcete dělat. To je super. Takže na trh se podíváme, až to bude tak nějak fungovat. Co se zásadně změnilo? Já furt mluvím o tom, že se všechno zásadně změnilo a zatím jste viděli jenom tyhle panely. No, zásadně se změnilo tohle. Planety. Planety se změnily opravdu hodně a už zmizely ty políčka jednotlivý. Máme tady distrikty místo nich. Distrikty, městský distrikt, generator, takže asi produkuje, jo, energy kredity, tenhle produkuje minerály a tenhle produkuje jídlo. Tyhle mají nějaký políčka svoje, takže tahle, třeba když se podíváme na tohle, tak co zde máme? Máme tady čas, máme tady nějakou cenu, máme tady upkeep, tady údržbu, máme tady housing plus 2, máme tady technician jobs, což je taky nová OP mechanika, to je výborný, tohle jsou jobs. Current population, ruler jobs, executive, specialist jobs, artisan, enforcer, jo, takže naše populace, 28 celkem máme. Jo, a máme 28 lidí, nebo populaci 28, to nebude 28 lidí, ale bude jich víc, jo. Je škoda, že se tady nehraje spíš jako s číslem jako milion, miliarda a takovýhle věci. Při populaci 30 nám to přidá jeden building slot. A tady je těch 28 populací rozdělených do nějakých zaměstnání, jo? Takže tady je nějaký úředník, je tady, nebo prodavač, nebo co to je, klerk. Je tady farmář, horník, technik, výzkumník, nějaký odborník na kovy, enforcer, což jsou v podstatě policajti, taky jako a další a další. Tady jsou amenities, to už začíná trošku jako zavánět civilizací. Tady máme housing, bydlení, úplně docela to teďka tak koukám, že se inspirovali housing amenities v civilizaci trošku. A současná nezaměstnanost. OK. Tady máme políčko. Generated districts, teda oblasti nebo zóny generátorů. Tahle planeta má v současnosti jednu z šesti těchhle z těch oblastí. Tahle planeta má v současnosti 9 ze 14 celkově těch oblastí. Máme jich skutečně 9 ze 14? 1, 3, 5 a 4 je 9. OK, máme. Tohle je městský distrikt. Když na to klikneme, tak vidíme detail. Můžeme postavit, ale chybí nám 350 minerálů. Můžeme zbourat, změnit a tak dále a tak dále. Upkeep, co to přidává? Housing. Jasně, takže to přidává housing a přidává to clerk jobs. A když klikneme na tohle, tak se nám objeví tohle a tohle to přidává taky housing a technician jobs. Tohle to přidává miner jobs a tohle to přidává překvapivě farmer jobs. Výborně, výborně, výborně. Tady máme planetary administration, tady máme jednoho enforcera, jasně, pětkrát housing. Super, a předpokládám, že housing... Available housing, takže předpokládám, my máme celkem, kde je celkem náš počet housing, pop, housing needs, 28, minus 25, no to hell, to nechápu úplně, z distriktu máme 30, z budov máme 5, to je 35, a... Někdo zase 5? My máme nějakou tu bonus, že takový ten bonus nějaký, že oni to nepotřebují. Tohle se je trade value, to je taky nová mechanika. Miliarda nových mechanik. Tak, tady máme budovy, research labs. OK, můžeme nahradit ničím. Přidává dva výzkum. Oni to spojili teda v tom případě. Research turns... Výzkumníci mění spotřebitelské zboží na výzkumné body. Pro nové technologie. OK, je to víc provázaný. To se mi trošku jako dost líbí, že ten systém ekonomický a surovinový byl hodně takový jednoduchý ve Stellaris vždycky. Prostě jenom takový vyvaž to, jo, abys měl plus tohle nebo minus tohle a tak dále. Alloy Foundries. Mění minerály na slitiny. A slitiny jsou pokročilou surovinou, která má vojenskou aplikaci, nebo vojenské využití, a potřebujeme je ke stavbě lodí a hvězdných základen.
By mě zajímalo, jestli s těmihle novými mechanikama a s tím, jak je to provázaný všechno, jak je to složitější, jestli se zpomalí ta hra ve stylu jakoby rozvoje. Ha, by teoreticky mohlo. Tady je civilní průmysl. Jo, a tady měnějí zase minerály na, na to spotřební zboží. Takže vy těžíte asi tady, že jo, minerály. Minerály se pak dají přeměnit na slitiny a dají se přeměnit na spotřební zboží. Spotřební zboží se dále pak dá přeměnit na výzkumné body. A klerkové produkují obchodní hodnoty a amenities, ty komerční zóny. Ty krása, to bude provázaný. Už teď úplně cítím, jak jsem takový ten clown v té manéži a mám ty talíře s těma tyčkama a balancuju a... Jo, ještě větší okno by tam nebylo, paradox. Co? Ne? Dobrý. Hele, tak jo. Tak to jsme si prošli hezky a teď bych si otevřel nějakou encyklopedii a začal se učit. Jsme tady. OK, máme to prozkoumaný všechno. Jo, to je mining station. Já potřebuji tebe. Tak, postav mi energy kredity zde. A vědátora odnala. Dáme sem. Jo, a zapomněli jsme si dát vědu. Takže, physics. Jako fyziku. Research station output plus 10%. Tam koukám, jsou taky nové věci. Physics research from quantum theory. Wow. A fusion reaktor. Hele, dáme tohle, protože to rozumím, co to je. Society research. From... Tak prostě, to je prostě bonus asi pro tu danou kategorii, ne? Víceméně, protože tady je to všechno daný dohromady, takže jakoby plus 20% k society. Monthly unity... Hyper... Hele, nová budova, Hyper Entertainment Forum. Upkeep. Potřebujeme plyn na to, 45 plynů. A my na to plyn nemáme, že jo, předpokládám. Exotic gases, ok, tak to zatím asi nebudeme zkoumat, protože to stejně nemůžeme postavit. No, oni úplně vlastně změnili i to využití těch speciálních surovin. Postavíme tohle z toho, Planetary Unification. Monthly Unity. Tak, nebo postavíme, vyzkoumáme. A... Dáme tohle z toho hull pointy. Tak. Máme tady naši flotilu někde. Tady. Trošku zářivá hvězda. A jo, to jsou takovýhle lodě. OK. Novinkou je také v rámci planet to, že vy tu planetu můžete přeměnit na... A teď vám opravdu neřeknu, jak se to jmenuje. Že to je nějaký eku něco a je to v podstatě to, že se z té planety stane město. Prostě celá planeta bude jedno velké město. Představte si Korusant ve Hvězdných válkách. To já jsem si nemohl vzpomenout, jak se to jmenuje. Představte si Korusant ve Hvězdných válkách, nebo možná, teď nevím, jestli v pátém elementu to, ta planeta byla taky město. To, jestli Země už byla jako celé jako město. Myslím, že ne, ale... Jo, Korusant je úplně naprosto dokonalej a výstižnej. Jo, takže zatím prostě základ je držet se v plusu ve všem. OK. Jo, a my musíme postavit něco na planetě. Na ZD.
Zedia tady má místo, tady budeme mít 30 populace. A můžeme postavit, máme tady nový Alloy Foundries. Alloy Foundries už máme ale tady. Civilian Industries, to máme tady. Corporate Culture Site, plus 2 Manager Jobs. Wow. My na to stejně nemáme žádný penízky, takže... Co je tohle? Construction complete. Výborný hlas. OK, díky. Co je tohle z toho? Rare planetary features. Vzácné planetární jako vlastnosti. Nebo vlastnosti planety. A blockers. To bude tohle z toho, ne? Možná 3x3, nevím. Terraformovat planetu. Distrikty, populace, amenities, co jsme si... Tak. Já jsem opět zapomínal ty záložky, ale je sranda tenhle díl, co? No, hrozná. OK. Demografie. Takže tady může být víc ras a nezávisle na sobě se budou vyvíjet, takže tady to vidíme asi jak, nebo růst, jako množice. Tady je rating populace. Nebo spíš jako náš rating od populace. Tady jsou naši vůdcové, specialisté, pracovníci. Kolik to je? 19 a 7, máme 26 a 2 je 28. OK, takže na planetě jsou dva jako vůdcové. Předpokládám. Executive. Dvě executive pracovní místa. Tohle jsou specialisté a pracovníci. To je prostě normálně dělník, že jo, farmář, horník a technik a tak dále. The Youth Empire, ano, takže klasika. Prekurzory jsme objevili. To se mi nelíbí, jak je tady jenom takový bodík. To měli zase udělat celý zvýrazněný. To by bylo ideální. Tak. Artefakty. Na co se těším, je, že zase budeme konečně odhalovat nějaký amenities. To bude super. A já bych potřeboval tady s tebou, kamaráde, kde seš, kde tě mám. Mám předponu u těch lodí, mám předponu ZMS, kdybyste jako nevěděli, co to znamená, tak to jsou to Z's Mighty Ships, jakoby Zedovy mocné lodě. Tak to je ono. Zedron Church is Abyss with News. Jo, jasně. Klasika, asi evidentně úplně stejný start, nezměnili to. Prostě na planetě je šrumec, nebo prostě mluví se o tom mimozemském životě, který jsme objevili. OK. Dobrá, hele, trošku to zrychlíme asi do začátku. Mně se líbí, jak jako ta drobná změna těch ikonek jenom, jak jsou takový víc 3D. Taky plastičtější jsou. To je hezký, to se mi líbí. Takový detail, ale potěší. Přitom taková blbost, jo. Construction complete. Výborně. Nevím, jestli úplně chci jít teďka jako do těch vědeckých. Nebo našetříme na nějakou budovu. Tady máme armády, tady můžeme při... Jo, ještě se podíváme ty záložky mimochodem. Výborně. Počkej, to byla anomálie. Rutinní difficulty, OK. Jasně, vyzkoumej to, proč ne. Jenom 5 energy kreditů, to je docela nuda. Já bych potřeboval... Jo, víte, co já budu potřebovat novýho... Jo, mimochodem, kde se tady staví lodě, sakra? Recruit, embark... Decisions, co je decisions? What? Prvních 10 dílů bude jenom čistě procházení se tady novýho. OK, úžasný. Všechny lodě se staví tady už. Jep, všechno přesunuli sem, což je super. A změna, prosím pěkně. Nepoužíváme na stavění minerály, ale ty slitiny, tak to je zajímavé. Takže budeme potřebovat víc... OK. Takže kompletně se mění ekonomika v té hře. Totál jako...
A počkej, a co stojí na vybudování té základny? Minerály. OK. Dobrá. Takže tyhle základny, ty těžerský základny a výzkumný základny využívají minerály, lodě využívají slitiny, budovy využívají minerály. A jasně, v plachetnici solární, to už jsme měli tolikrát tyhle styty. Já už to asi ani nebudu... Jenom to vždycky prolítnu očima, kdybych náhodou narazil na něco, co jsme třeba ještě neměli, nebo něco jako fakt dobrýho, co bychom si chtěli zopakovat, znovu si přečíst. Tak se na to podíváme znova. Tak, dá se tohle tak nějak upgradeovat? No jasně, postavit. Governor Schuldness, Architectural Interest, minus 10% a díky tomu nás to stojí... Ne 300, ale 270, to je zajímavý. Chceme víc energy kreditů, anebo chceme víc... Dají se upgradeovat ty budovy, tyhle, co tady jsou? Alloy Foundries. Co kdybychom si pořídili druhou Alloy Foundry? Luxury Residences. Housing Amenities. Já myslím, že ideální bude jako pořizovat asi... Počkej, jestli si to nedá jako... upgradeovat, tak je to docela blbé, ale... Myslím si, že se to dá upgradeovat, ty. Možná se to dá upgradeovat, a ještě to nemůžeme dělat. OK. Pořídíme si Mineral District, nový build. Tak. Rozhodnu to. Svatý... jak se jmenuješ? Bagugi. Svatý Bagugi rozhodl o stavbě nových dolů. Pro naše věrné následovníky. Tak, potřebujeme tam vědce, potřebujeme, evidentně to se nezměnilo, takže budeme muset narekrutovat nového vědce, stojí na 200. Máš něco k anomálím, leadership, to je dobrý. Anomálie, beru tě. Beru tě, kamarády, a půjdeš survejnout systém zde, ano. Tak, construction ship nám nic nedělá, takže může zatím stavět society tady. Za 100 bodíků. Za 100 minerálů. Zidarian Church. Rozšíříme víru po celé galaxii. A teď už nemá... Teď už není nikdo, kdo by nás zastavil, protože Fallen Empires jsou... vypnutý. A možná... máme první tradici. Máme harmonii. To by se docela hodilo. Food consumption reduced by 10%. Adapting all harbor traditions, jo, to mě úplně nezajímá, co je tady dál. Leader lifespan, nic moc, the time pops to demote to a lower stratum is reduced. Lower stratum, co je lower stratum? Governing ethics attraction, ship build speed. OK. Prosperita možná, mining station output. Discovery možná, discovery. Anomaly research speed increased. Ten pro začátek discovery survey speed, jasně, to bych chtěl. Musíme objevit spoustu nových říší, abychom si tam mohli vystavit i naše kanceláře u nich. Empire trade value, hodnota Imperia, expansion, starbase, new colony, supremacy ani domination asi úplně nechci. To mě asi úplně neláká. Přemýšlím discovery, diplomacy, anebo expansion. Expansion, colony speed, to mě asi taky úplně neláká. Influence cost, tohle co možná, to nám pomůže zabrat nějaký ty systémy, ale... mimochodem, vy tady nemáte omezený ty planety. OK. No to se podíváme někdy příště, ale New Colony Start with Additional Population Discovery je docela dobrý asi. A počkej, Prosperity, Buildings and Districts have their build cost reduced, build speed increased, Specialist Output, City Districts provide one additional clerk, City Districts provide one additional housing. To je dobrý. Tohle to pak. Přemýšlím spíš, co je hnedka z těch prvních nejlepší. Výzkumná alternativa, survey speed. Dáme tohle, dáme prosperitu.
do začátku. Prosperita do začátku. A... Construction complete. Construction complete. Construction complete. Dodělej tu další srandu a podíváme se na planetu. Jo, postavili jsme další důl, je krásný. 8 distriktů. Volných a... populace... OK. Přemýšlím, že nemám minerály, takže asi nemůžu postavit nic teďka. Ale spíš, co postavíme si distrikty. Nemůžeme postavit distrikt. A protože nemám minerály, to je jedno. Ale co přidává distrikt, nový city district? Přidává převážně housing a clerk jobs. OK, clerk jobs. Víme, že clerk... což dělá clerk jobs? Clerks produce trade value. Obchodní hodnoty. A amenities. A trade values, teda amenities, the trade values je tohle, to. A to je, trade value represents civilian day-to-day, představují civilní rutinní ekonomické aktivity, nebo běžné, každodenní ekonomické aktivity. Hvězdné základny sbírají obchodní hodnotu a mění na suroviny, jako jsou energy kredity. Aha, OK, jak to? Když jsou propojeni s vaší hlavní planetou, obchodní cestou, OK. Obchodní hodnoty jsou trade value that is directly collected by your capital starbase does not need the trade. Obchodní hodnoty, které jsou přímo spojeny s vaší hlavní hvězdnou základou, nepotřebují obchodní cesty, aby generovaly. Aha, takže obchodní hodnoty, tak to je v podstatě jakoby ten export. Budeme tomu říkat, jestli to chápu dobře, tak je to export. Prostě to, co vyvážíme, a ty hvězdní základny, které jsou různě rozesety po vesmíru, tak vlastně jakoby to proměňují v suroviny, kterými pak doma využíváme. Takže je to víceméně export a amenities, to je klasika, asi to je jako zábava, aby byli happy. Jasně, effects from high amenities plus 6%. Jo, dobrá, takže tohle z toho klerkové teda budou ty hodnoty. My se podíváme ještě mimochodem, to spustíme, počkej, jo, ještě se podíváme na tady tu budovu. Já potřebuju holografické kino, nebo divadlo. OK, corporate luxury residences, housing, amenities. Potřebujeme amenities? Asi úplně ne. Precinct houses. Jo, to je nějaký okrsek, že nám dává policajty a snižuje kriminalitu. Mimochodem, kriminalita je tady tohle z toho. A kriminalita, vy, jakožto pokud jste si vybrali ten civic, který jsem tam na úvod videa zmiňoval, že máte to kriminální pozadí, ty kořeny, tak vy můžete na cizích planetách zvyšovat kriminalitu. Tím zvyšovat, protože čím je vyšší kriminalita, tím se zvedá ten export, ta hodnota obchodní. A vy z toho těžíte, když tam máte ty kanceláře. Výzkumná laborka, silo, resource storage capacity, ale na co? Kolik máme kapacity? 10 000, 10 000, na všechno asi evidentně, OK. Stronghold, nepotřebujeme, chrám. Potřebujeme chrám, to je to, co potřebujeme. Takže spiritualist, ethics, attraction plus 5%. A kněží mění spotřebitelské zboží na unity, society, research a amenities. OK, to potřebujeme. Výborně. Vyrobíme si kostel. Postavíme si kostel. A jo. A ty konstrukční lodičko, můžeš jet sem a můžeš... Oh, Starbase už... Aha, Starbase nevytváříme pomocí minerálů, ale pomocí těch slitin. A 75 influence. Ouch. OK. Ty nic neděláš, na to bych se úplně zapomněl. Ty zkoumáš tady. Trade value. Můžeme nacházet i takhle, jo. A já jsem si chtěl podívat ještě na tu naši tady to.
protože tady by někde mělo být možná details. Nope, tohle details jenom takhle. Defense shipyard tady není. Možná když to upgradeujeme na Starhold. Evasion minus 100%, evasion minus 100%. Trade routes. Počkej, tam to bylo. Tady. Trade hub. Obchodní hub. Civilian docking area. Civilní přístaviště, kde obchodníci a... obchodníci? Víceméně. V podstatě synonyma. Merchants and traders. Můžou provádět svůj obchod. Collection range. Takže tady nějaký dosah, kde vlastně jako sbíráme ty... ten trade value. Dá se tady nějak jako zjistit, kolik to... Ne. Upkeep, jedna energy, jeden energy credit, stojí to 50. Uvidíme. Trade routes. Na to se podíváme příště, tohle to bude docela zásadní. Planetu jsme objevili mimochodem novou, Continental. Takže to bude naše první cíl rozšíření. Postavíme loď kolonistů. Výborně, konečně colony ship nestojí pouze, co to bylo, minerály, ale už to stojí i jídlo, logicky, že ty lidi si musí zabalit nějaký jídlo, když tady letějí přes půl galaxie pomalu, no přes dvě soustavy, ale i tak. Nějaký jídlo na cestu, že jo, nějaký toast, nebo aspoň jablíčko, nebo horálku, nebo co já vím, aby měli, aby neumřeli hlady. Takže to dává smysl, spotřební zboží, jasně, od každého něco. To, a je to dobrý, protože to je jako nákladný docela. OK, stavíme už teďka. Zedariany, ano, díky. Tohle jsme objevili, pojď objevovat tohle. A tím bychom mohli pro dnešek asi to zakončit, co by na to? Stavíš, výborně. Já si myslím, že asi jako docela jo. Chrám bude za 10 vteřin, 9, to jsou rychlý vteřiny. Tak, máme chrám a... Jasně, dobrý, super. To nám vytváří dvě pracovní místa pro kněží. Máme nějakou nezaměstnanost, tohle z toho? Ne, nemáme. Priests 2. Worker jobs. Jop. My máme 7 klerků z 9 možných. 4 farmáře, 5 horníků z 6 možných a 2 techniky, takže potřebujeme víc populace evidentně. A populace se nám tady ne rodit, protože máme minus 10%. Tadadamdam. Ne, to bude dobrý. A jo, hele, je to nová hra. Asi takhle, je to nová hra, jako dost. Změny v Apokalypse byly další planeta. Či vole, hnedka takhle vedle. Změny v Apokalypse byly velký, ale... Tohle je větší a je to docela super. Takže s tím se pro dnešek s vámi rozloučím. Vítejte u nového let's playe za Zedarianskou církev. Rozšíříme Zedismus do celé galaxie a ovládneme ji. A pro dnešek je to všechno. Já vám tak moc děkuji za pozornost. Díky, že jste sledovali tohle video. Zedy Stellary se z našeho let's playe z DLC Megacorp. A my se jako vždy uvidíme zase někdy příště. Tak čau.